Čau, 6. září hrajeme v Bezděkově na západu České jasický lize. Já a moje kapela. Doufám, že vás dorazí co nejvíc, aby to mělo pořádný grády. Možná si mě pamatujete, hrál jsem tam před rokem sám, s kytarou. Tentokrát je nás víc a bude to větší nářez. Do ukázky ještě jsme vám nahráli zkoušku včerejší. Měla to být úplně jiná písnička, nějak se to vymklo z ruky, tak doufám, že se vám to bude líbit a dorazíte v hodně počtu. Takže 6. září, Bezděkov pod Třemšínem, po 8. večer. Čau. Yes, chef to hraje na